pátém kole první florbalové ligy uhájili chomutovští florbalisté domácí půdu proti Startu 98. Domácím se povedla už první třetina, kterou vyhráli 4-0. Ve druhé 20-minutovce se hosté dvěma góly Chmelíčka zmohli jen na kosmetickou úpravu skóre na 2-7. Třetí dějství ale znovu patřilo jen Chomutovu. Petr Pastor ve 44. minutě završil hattrick a góly Jakuba a Erika Štěrbů korunovali 10-gólový příděl v brance Kunratic. Chomutov vyhrál čtvrtý zápas z 5, zatímco Start 98 pokračuje v nevýrazném vstupu do sezóny.